Hezký den, vážení přátelé. Přemýšleli jste někdy o tom, že žádné setkání s lidmi, které v běžném životě potkáváte, není náhodné? Každý člověk, kterého potkáme, pro nás totiž má nějaké poselství. A o tom, jaké, se máte možnost dočíst v novém článku, který jsme pro vás na www.životbezenají.cz. Vystavili. Článek nese název Vyhýbáte se lidem, kteří vás štvou, to děláte zásadní chybu. A sestavili jej pro vás autoři Miluška a Ivan Matoušovi. Co se v článku dočtete. Bude řeč o škole života, kterou nám chystají ostatní lidé a zejména ti, kteří nás určitým způsobem štvou. Bude také řeč o bezpodmínečné lásce, která není zrovna jednoduchá, ale je to nezbytný směr, kterým by se naše životy měly postupně více a více ubírat. A bude také řeč třeba o tvrdnutí jater a o tom, co to značí. A ne, v tuto chvíli není řeč o přílišném pití přílišném nějakého destilátu. Tvrnutí jater má i jiné příčiny. Neváhejte tedy a běžte si přečíst celý článek. Přejeme vám hezký den.